Tak hlavně na naši psychiku, jak my už jsme potřebovali nějaký takovýhle zápas. Myslím si, že jsme odehráli možná až na pár chyb docela dobrý zápas, hlavně ve obraně, a od toho jsme se odrazili dopředu. Nevím, od koho to šlo tam vlastně z rohu, a Kani mi to výborně přistrčil. Já jsem to prostě jenom zkusil vystřelit na bránu a viděl jsem snad, že tam ještě nějaký vteřinky byly, no, tak zaplať pámu, že to platilo. Já teď nevím, já si myslím, že to tečoval asi jejich útočník, co byl přede mnou, a těžko říct, jako hlavně, že ten gol padnul. Jak už jsem to říkal, tak každý vítězství je super, a hlavně pro nás, že jsme konečně bodovali za 3 body, takže ještě s týmem, který je opravdu nepříjemný. Viděli jsme, že kluci hráli výborně na Spartě, takže moc si toho vážíme. Nevím, co čekat, jako těžko říct, my se musíme jenom soustředit sami na sebe a minimálně zopakovat ten výkon, co dneska, aby jsme se dobře naladili.